Leden 2012, první letošní trénink klubu Otužilců Varnsdorf a už se nám to sjíždí. Novoroční zátiší. Tak, takhle chodí vybavený Otužilci na svoji schůzi. Už se chystá piknik na břehu je rybníka. Otvírej to. Tak, moc tady neholákejte, ať nevyplašíte zvěř. Dneska neuplavu daleko. Tak, ještě čekáme na čtvrtou otužilkyni. Tak, 1.1.2012. Jediní otužilci, kteří to riskují. Tak na zdraví. A tu fotku ještě ne asi. Jak to chci mít rychle vypít? Tak a teď nastává to nejlepší, co mají otužilci ze všeho nejradši. Já si budu moct brát. Plavačku, koupačku. Tohle to čtete, jak nemůže vylízt. Tak tohle je nejhorší, ale já bych neschrastila do té vody tady. Ale čeká nás občerstvení dobré, já vůbec na té kameře tady nic nevidím. Ale Jo, už jsem to zabrala, řízečky, jednohubky, svařáček, šampíčko. růžovky, růžové růžovky na břehu. Sanita v dáli připravená. Ano, sanita v dáli připravená, pacienti už se sem chodí. Pacienti se chodí dívat k oknům. Takhle po ránu, kdyby museli se mít. A ty ještě jezdit takovou ještě tu. Za hodinku, no. Máme další přípitek, to už je asi pátý přípitek během 24 hodin. Tam tady ty pravdy. Otužilci po výkonu. Nikdo se vůbec neklepe zimou. Chutná nejlíp. A ještě ne. To přijde.